úřadující mistr světa v hodu kladivem Koji Murafushi. Presented by česká sportovní Golden from Athen, Japanese hammer thrower, bronze from London. Koji Murafushi, welcome. Hello. Great to have you here. How do you feel? Thank you so much. Thank you, everyone. 50 000 návštěvník českého domu. Welcome. On možná ještě neví, co se s ním děje. Nevím, jestli je to Čech nebo Angličan. Ahoj. Vítej. Tak je to Čech. Ahoj, tak je to Čech. Můžeš si říct jenom své pocity. Moje pocity? Máš radost. Radost 50 000 až? Tempo teprv, no málo. Já myslím, že v pohodě. A my máme pro tebe takovouhle tašku, ve které je za prvé voucher na věci za 100 liber, takže si můžeš pořídit věci za 100 liber. Máme tam české sklo, je tady akreditace do českého domu, vlastně do konce olympijských her, a taková, řekl bych, nejcennější věc, a tu já teď vyndám, to je tričko podepsané nejlepším českým sportovcem historie, Věrou Čáslavskou. Co tomu říká? Jsem nadšen. Částečně oplakali a už jste s tím smíření, že prostě semifinále uniklo, byť to bylo o malinký kousek. No, musím říct, že jsem se s tím nesmířil, nesmířil se s tím ani tým. Měli jsme kousek velkým úspěchu a samozřejmě, že už se to nemusí opakovat. Těžká noc a myslím si, že to bude trvat hodně dlouho. Jak vy se cítíte, dámy Evo? Unaveně, nevyspalé, zklamaně. Nějak podobně. České akvabely, které tady skončily na 14. místě. Pojďme přivítat Soňu Bernardovou a Alžbětu Dufkovou. Ano. Synchronized swimmers in category duets. Soňa Bernardová a Alžběta Dufková. Pojďte mezi nás. Dobrý den. Jak se cítíte, dámy? Výborně. Výborně, Londýl byl naprosto super a celý závod byl bezvadný. Já si představuji vždycky ty tance bez té vody. Mě by zajímalo, jestli tančíte, jestli chodíte jako do páru taky, nebo prostě děláte třeba společenské tance. Přiznám se, že tolik netancuji. Bez vody ani rád. Spíš opravdu s tou vodou, ale je pravdou, že jsme museli projít v rámci přípravy na tento sport baletem, takže spíš ten klasický tanec, než v tom báru. Tak Jirko, jak jsi užíval a jak si užíváš tvoji olympijskou premiéru? 7. místo, teďka už uvolněnost. Teď už si to užívám na maximum, jo? Teď jsem ve VIPčku, pivečko, pohoda, nějaké občerstvení, jakoby pro mě to bylo prostě nový zážitek, bylo to super, prostě olympijské závod, jo? Hnedka 7. místo. Pro mě byl vysněný místo takový jakoby 6. Reálně jsem to viděl na 8 a ta 7 je perfektní kompromis. Navíc jsem si udělal nějaký osobáky, český rekord, super. Mimochodem, kolik dáš na bench? To je otázka pro spěrače, jo. No, mám na bench asi 170, ale já nebenču, no. Pojďte nám, holky, vysvětlit trošku ten systém soutěže. Tam je to tak, že dneska byly kvalifikační jízdy, že se jezdilo po jednom, aby se zjistili časy, jo, je to tak. A teď už to bude něco jako skikros, když to přijde, že se jede víc lidí najednou a budou to jako vyřazovačky. Jak to přesně bude fungovat? V pátek máte vlastně ten den D. Takže dneska nás je o 16 a rozdělili jsme se do dvou skupin po 8 a pojedeme dvě semifinálové skupiny a po 3 jízdách 4 nejlepší postoupí do finále z každé skupiny a pak se pojede jedna jízda finálová. Jenom jedna jízda finále, kdo z koho prostě, a 8 lidí na trati, to musí je masakr strašnej, ne?
No tak hlavně na tom prvním skoku tam máme málo místa, tak musíme být vepředu.